že nemůžeme a nesmíme v našem úsilí polevit. Nemůžeme a nesmíme polevit, chceme-li nadále plnit náš vědělý plán a jeho zvýšené úkoly. Nemůžeme a nesmíme polevit, chceme-li, aby životní úroveň našeho lidu stoupala. Nemůžeme a nesmíme polevit, chceme-li dále zmnožovat síly míru na světě a zasazovat nové rány válečným štváčům. Naše pracovní závazky jsou tedy nejen závazky sobě samým k našemu národu, ale i k hrdinskému lidu Koreje a ke všem bojovníkům za mír a svobodu v celém světě. A to znamená, soudružky a soudruzi, že naším úkolem je nejen nepolevit, nejbrž dále zvyšovat výrobu, dále a ještě směleji rozvíjet socialistické soutěžení a údernické hnutí, dále a ještě důmyslněji zdokonalovat metody práce. Tato povinnost je tím vážnější u vás, u ostravských havířů a autníků a u všech ostravských pracujících, neboť zde, na Ostravsku, stavíme v pravém slova smyslu přední baštu našeho hospodářství, přední baštu našeho zápasu o socialismus, a tedy i jednu z nejdůležitějších bašt fronty míru. Proto dále a směleji před ostravští pracující. Zdar výstavby Ostravska a čest jeho budovatelům.